vám dobrý večer. Host dnešného interview z Ed1 chcel byť ako dieťa komediálnym hercom, ale nakoniec má jeho práca k zábave predsa len dosť ďaleko. Nie je ani súťaživý, ani závistlivý typ, neznáša sushi a za najťažšie rozhodnutie považuje, či si má dať dobrú frankovku alebo dobré rulánske modré. Ale červené je vraj veľmi zdravé, takže pravdepodobne, keď ho dosť vypije, tak bude dlho žiť a tak stihne uskutočniť svoj veľký plán dopísať dejiny českého zločinu. On totiž zločinom doslova žije. Vítam kriminalistu a historika kriminalistiky Miloslava Jedličku. Dobrý večer, pán Jedlička. No, zdravím diváky z Ed1 a jsem rád, že vás poznávám. Dobrý večer. Pán Jedlička, niektorí ľudia zbierajú známky, niektorí pivné tácky, ale poviem vám pravdu, že ešte som nestretol človeka, ktorý by zbieral mordy, predmety týkajúce sa mordu. A vy vlastne teda zbierate všetko, čo sa týka zločinu. Povedzte mi pre Boha, čo je na tom také zaujímavé? Tak vůbec prvním takovým popudem bylo, že vždycky někdy jsme začínali, jako kdybychom nikdy dějiny neměli. Prostě bylo to rok 45, potom 48 a já nevím, 68 a zase prostě někde, jako kdyby se to jaksi vytratilo. Už v těch starých biblických příbězích vidíme, Adam s Evou kradli, že jo, a byli potrestáni. No, dobré, ale čo vás na tom zločině tak zaujímá, že to sbíráte? Zajímá mě právě ty skutečnosti, které se staly. Když to porovnávám s dneškem, jsou některé věci shodné a chtěl jsem si udělat jasný přehled, aby prostě věděl, jak ten zločin má vývoj, jakou má. Vy tých zločincov musíte mať tak svojím spôsobom aj trochu rád, nie? Že, lebo čím viac zločinu, tak tým viac materiálu do vašich dejín zločinu. Ne. Byl bych tomu právě naopak, to neříkám, protože bych teda nechtěl, ale došel jsem jiné zkušenosti takové, že a děláme, co děláme, ten zločin tady bude vždycky. Milovníci zločinu, v úvodzovkách milovníci zločinu, si môžu na internete nájsť vaše internetové múzeum zločinu. Ale vy chcete vybudovať aj také kamenné. No a povedzte mi, má to nejaký význam, keď takto si tam úplne v pohode kliknú na počítači a vidia všetko? Má to význam také kamenné múzeum? Má to význam, už když se podíváme do Rakouska, tak vím tedy, že jsou tam 3 muzea, 2 přímo ve Vídni, blízko tedy botanické zahrady, má pan Sar, kriminální muzeum, dále na jednom zámku předhůří teda Alp, a potom má ještě samostatná policie muzeum, má i londýnská policie, Scotland, zvané Černé muzeum. A čo budete v tom muzeu mať? Tam se studuje, tam se dá studovat, tam je tedy, kdo si všiml, tak tam i psychologie. Ale myslím, co budete mít v tom kamennom muzeu, jak bude stát? Samozřejmě stačí se podívat a rád bych pozval tedy diváky se podívat, jak to, nebo prostě jak to vypadá v té Vídni. Tam máte třeba, já chápu, že to je různě na... Budete tam mít mučiace nástroje? A on má dokonce i šibenici. A vy to plánujete mať? To není vyloučený prostě. A budete tam mať aj takých ľudí, čo sprevádzajú tých návštevníkov múzea? A môžu to byť aj bývalí zločinci, aby to boli odborníci? Ne, určite. Určite ne. To niečo. No ne. Dobre. A na také múzeum treba dosť peňazí. Vy sa to už dosť dlho snažíte postaviť a zatiaľ teda sa vám to nedarí. Ja by som vám skúsil dať jednu radu. Skúste v rámci európskych peňazí požiadať Európsku úniu na rozvoj turistiky. Peniaze možno by vám dali nejaké, nie? Tak zaprvé by to asi moc nestálo, protože to ty věci, které by tam byly vystaveny, tak nestojí téměř nic nebo vůbec nic. Stálo by akorát ty prostory pro nájmu nebo cokoliv, ale zase si nepředstavuji, že by to měly být nějaký zrcadlový sál a mě by stačilo sklepení nevyužité a podobně. Čím sa to múzeum bude líšiť od múzea policie, ktoré je tu v Prahe? Především tím, že to bude, já chtěl bych to přizpůsobit, jak to skutečně bylo. To znamená, že všechno se dohrává někde ve sklepení, ve starých věcech, starých prostředí. Že podívejme se na Spielberg, který bylo vlastně jedno z nejhorších vězení pro dokonce politické vězení za Rakouska a Uherska. Takže tam, ale tam mě zase chybí ty artefakty někde. No pojďme k tým zločincom. Vy ste ich zrejme v živote stretli dosť a z histórie ich poznáte ešte viac. Hovorí sa, že niektorí to majú tak nejako geneticky naprogramované. Je to tak alebo nie? Tak asi bychom špatně si posuzovali člověka, že se narodí jako zločinec, to ne. Ta na to hraje v
fůru, nebo hodně teda různých elementů, rodina a podobně. A nicméně se dopouští trestné činnosti a začne se mu to nějakým způsobem líbit, to jeho prostředí, ty jeho přátelé. A on vlastně, a mám takový jeden příklad, že po 75 trestech, že někdo dostal 75krát se stál před soudem, to znamená, že nespáchá 75 skutků. A kolik se to žil rokov? 230? Ne, on měl 67. Takže to byl každý rok odsuděný minimálně raz. Ano. Ještě víc, 67 no pod batolete. Jako. A ještě žije ten člověk? Už Ne, už. Zomrel. Bylo to teda, část trestů byla za první republiky, kde se vynášeli i 14 dní. Takže on to stihl za rok. Za rok. A máte nějakého takového oblubeného zločinca, myslím, z minulosti, jako, který je váš miláčik? Ne, není žádný miláček, určitě ne. Ale nemyslím to slovo, jako, že ho máte rád, ale že je váš oblubený... Tím jiným způsobem, tematicky. Ne, opravdu to nějakého nepreferuju, nebo nemám žádného, které, ono se to mýtizuje potom, jo, to ti novináři, nebo respektive tisk, nebo spisovatelé, třeba typický Bátoriová, že ho z něj udělají neuvěřitelnou, a podíváme se na Babinského, to byl obyčejný okresní zločinec a lump, ten se prostě, ten kousl Byřice při zatýkání do palce a při jeho milenka Humanová utekla, tak co to bylo za zločince, že? A to udělal Karelínek Mácha, on udělal slavný. A máte vy pochopení pro některých vrahov, lebo některý vrahovia nemusí být zlí, ne? Tak jsou to především ty vraždy teda z afektu, kdy vlastně se nějak nepohodnou. Vy máte krásný poškriepí se navzájem. Poškriepím, zabijem. Lapne nebo chytne po ruce, co zrovna je, a už je neštěstí dokonaný. Hmm? Takže tady by se to dalo omluvit. Horší je potom, jestliže to jsou z majetku, kvůli nenávisti nebo z nějakého jiného motivu. A taky speciální vrahovia jsou ty sérioví vrahovia. Ľudia tých sériových vrahov milují s takou posvetnou hrôzou. A který byl největší československý nebo český sériový vrah? Tak v minulosti to byl to Martin Roháč pověšený, nebo popravený 1571 ve Velké Bíteši, ten udělal 56 vražd. 56? No, on se vracel z války. Tak to jsme na takovém evropském a světovém priemere, no, dobro. No tak, splňujeme, ale to bylo v roce 1571. Bátorička měla 650, že se... Hovorí, no dobrá, v Československu? Československu je teda pořád mrázek teda v té novodové historii, plus Stodolovi, manželec. To ale ti byli dva, že jo? Takže to musíme dělit. A mezi lidmi se tak hovorí, že nejhorší je ta prvá vražda a že potom to už tak jde. Je to aj při těchto sériových vrahoch to platí? Přiznávají to. Potom, když si mám mluvíte, tak potom už to je jako... Vy jste hovoril s nějakým sériovým vrahom? Tak ze sériou ne, že to není možné tak nějak... Na to je celé řadu opatření. On hodně dlouho prostě potom izolován, aby nezískal další informace nebo respekty. Takže to je velmi problematické. Pane Jedlička, vy jste se kdy vlastně začali zaoberat zločinom? No tak příchodem k policii. To bylo v 74. roce. A jste chytali normálně těchto zločinců? No, tak potom jsem... Až později, mnohem později jsem to přišel přednášet tedy na... Už vás vybavilo chytat lumpou, tak jste přednášali o nich, čo? Tak se to tak říká. Dobre, trest smrti. Koľko spôsobov, vás vyskúšam teraz, trestu smrti sa tak vo svete používa? Tak... Približne, no. No, plus minus. Existuje celá řada, ale dřív v historii, teda dnes už je to přece jenom zkultivovanější ta společnost, takže používá především, je to tedy elektrické křeslo, je to injekce, smrtící injekce, je to oběšení, potom najdete ještě tu garotu, to znamená to uškrcení, potom nejhorší... A se stíná ještě? Ustíná v Arábii. Uh-huh. A potom ještě dost, jako je velmi... Velmi, tam to nemůžete určit, co vlastně s tím je ta lynč. Aha, lynč. A ukameňování mimo. Ano, to zase ženy že, v Pakistánu. Jste zástavcom toho biblického oko za oko, zub za zub? Alebo si myslíte, že ten trest smrti nie je dobrý?
Tak především musím říct, že můžete trest smrti zarušit, až je společnost stabilizovaná, až je vyvinutá, až má skutečně všechny principy takové nějaké demokracie. Čiže vy si myslíte, že tu ještě by mal být trest smrti? Čechách? Tak já si nemyslím, že by měl být trest smrti, ale mohl být třeba moratorium. A to znamená, že se tresty smrti vykonávat budou, nikoli vynášet, nikoli vykonávat. Vážně, to byste udělal bylo... touto cestou. A kdyby to malo význam? Celá řada států šla tímto směrem a ta společnost si na to pomalu a lehce zvykla. Nebo lehce ne, ale přece jenom zvykla. Třeba podívejme se do Francie, tam třeba zavraždí dítě a jsou tam demonstrace. To jsou rodiče zabitých, utvořili společnost a jdou protestovat před soud. Chcou trest smrti. Ono se to jinak, já to řeknu upřímně a docela, jinak se trest smrti rozhoduje v Praze, když se stále někde na Jižní Moravě, jako ten mor. Ale zkuste přijet do té vesnice, nebo tam, kde se ten mor, tam by vás byli schopni postavit, když se ho zahájí. Veríte v boží mlyny? Věřím, já spíš boží mlyny, tak dlouho si chodí se žbánem pro vodu, až se uchou trané, takže to je asi. Vy jste ty zločincov asi stretol dosť a dosť ich, aj poznáte ich mentalitu. Povedzte mi, oni žijú v takom nejakom permanentnom strese, alebo si hovoria, už ma nechytia, majú to v pohode? Oni proste přemýšlí, nebo respektive se domnívajú, že nebudú chyceni. Jo, to je, kdyby ten... No niektorí aj nebudú, to je pravda. To je. A je to i když to začnete počítať, jeden nás je 43 tisíc policistů, a zhruba je 400 tisíc trestných činů. Na každého policisty odečteme management, tak by bylo 40, tak by stačilo jeden spis na jeden měsíc pro jednoho policisty. No? Takže by to A obecně se tvrdí, že trestná činnost zanikne, pokud pachatel bude přesvědčen, že druhý den bude chycen. No ale to nebude nikdy. Ale to je taková teorie. Vy jste písal aj dokonca scénáře takým cyklom televíznym, detektívnym. Myslím, že ten detektív sa volal Tomsa a to bol taký solitér dosť. Vy si myslíte, že môže aj v skutočnosti takto fungovať detektív, ako ste ho vy popísali? Tak vždycky je to tak trošku zidealizované. Měl jsem s tím určitě problémy, nicméně ten samotný příběh, kterýkoliv jsem napsal, tak vždycky byl složený z několika věcí. No, kdybyste to měl udělat pouze jako příběh, tak by to bylo nekoukatelné. Tam musíte zamontovat celou řadu věcí. Že ani zdaleka to nebylo tak, jako v skutečnosti. Ne, ale přibližilo. Snažil jsem se gro tedy zachovat, že to nemá vůbec lehký ten detektiv, zvláště soukromý, který je na všechno sám. Tu techniku má omezenou, že nikdo nad ním nedrží nějak, nebo kamarádi mu nepomohou. Prostě tak. Ale v skutečnosti je to víc týmová práce, ne? Je, vždycky. Větší případy jsou vždycky sériový. Kterého filmového detektiva máte rád? Já mám strašně rád toho Columbo. Columbo se volá, ten je geniální. Vy? Já vůbec ty detektivky moc nějak nemám až tadyhle rád, protože vždycky je tam nějaká nadsázka, vždycky je tam autorská licence, která neodpovídá skutečnosti. Vy jste pošahány toho svého profesího, vy se na to nemůžete jednoducho dívat. Jako když se dívá lékař na nějakou prostě z lékařsky, tak taky tam nejde. A taky dobrý detektiv, jaké musí mít dobré vlastnosti, aby byl dobrým detektivem? Tak především musí být vytrvalý. Vytrvalý houževnatý, prostě jít. Sledovat to pořád. Čiže vytrvalost? Vytrvalost. A může být aj hloupý? Tak to nemůže být. To se neslučuje. Zločinci není hloupí obyčejně. Ale taky jsou takový, třeba Hojer, ten měl, já nevím, IQ se říká. Prostě, že musí být ten kriminalista jako bulldog. Dobré, a aké jsou ty nejhorší vlastnosti zlého kriminalistu? No to, že přeceňuje, podceňuje, že dělá z předsudky, prostě tady, že má celou řadu takových věcí, vidí svůj styl práce, vidí někde z filmu okoukaný, že myslí začíná tím, že mu dá jednu, že tady mezi oči a takový, jak to vidíváme v těch filmech. Čo považujete za největší vynález kriminalisticky? Je daktyloskopie, alebo čo je podle vás to najviac, čo posunulo tu kriminalistiku ďalej? Tak v každém případě to DNA v poslední době. Vůbec nejsme s kriminalistikou na tom velmi dobře, ze porovnání s jinými státy, v některých případech i lepší. A dokonce taktiku nebo tedy metodiku vyšetřování trestných činů máme nejlepší na světě, jedno z nejlepších. Vážně? A čím to je?
Tak to je tím, že byly propracovány ty metody už dřívějška od pana Rady Vacátka, ta systematičnost. No ale určitě to teda, jak jste se ptal na DNA, a bude další. A čo detektor lží? Dá se oklamat detektor lží? Mně tvrdí moji kamaráti, že dobře vytrénovaný jednotlivec ten detektor dokáže oklamat. Ne, dokáže oklamat. Tam se vždycky provádí ještě kontrolní otázky, které nejsou až přímo k té věci. A nás nezajímá, jestli lže nebo nelže, ale jestli o nějaké skutečnosti ví nebo neví. A to už nemůže ovlivnit. Jinými slovy, my potřebujeme vědět, jestli byl na místě činu, ale my mu předložíme třeba, jestli byl pravým ramenem k zábradlí, se dostal nebo levým k zády. A má tam nějakou reakci a tak to asi byl. A v středověku, když ten detektor nemali, tak čo byl detektor lži? To mučení. Mučení, oheň. A povedzte mi, prečo vy ste tu kriminalistiku zanechali? Prečo si sa stal učiteľom? Protože to musíte předávat, najednou zjištěte, a tak by to mělo být, prostě ten, kdo to má za sebou, by to měl předávat těm dalším. Ale já bych ještě přece jenom si posiskl nad jednou věcí, já jsem tady mluvil, že máme jednu z nejlepších kriminalistik na světě, teda metodiku aspoň plus, jsme velmi dobře hodnoceni i v rámci mezinárodních, ale máme nejhorší budovu kriminalistického ústavu v Evropě. A jsou tady různé, já nevím, projekty na miliardové, na silnice, já nevím, prostě na cokoliv, ale na oni opravdu... Na to se nenájde. Ne, a když už jsme u toho, tak bylo ta pracovna třeba 500 případů ročně bylo plánovaný. Dneska se dělá 3000, tak kapacitě to nestačí, prostorově to nestačí. No toto my tu určitě nevyřešíme. No ale já bych poprosil tedy, jestli můžu si tak nějak postěžovat, že se teda někdo pro to neudělá. Taký dobrý policajt, ten by mal, tá moja otázka bude teraz trošku širšia, já se budem snažit být rychlý. Taký dobrý policajt by mal hlavně sbírat důkazy a na základě těch důkazů teda nájsť páchatela a obvinit ho. No ale někdy, a poznám to z rozprávania jednoho člověka, tí kriminalisti 100% vedia, že to ten páchateľ urobil, ale nemajú dosť dôkazov. A teraz sa musia rozhodnúť medzi tým, že jak na neho, a jediný spôsob je, a v tom prípade bol jediný spôsob, že sa prizná a ukáže im, kde je tá mŕtvola. No a oni ho zobrali na výsluch, asi 12-14 hodín ho vypočúvali, potom ho dali do cely na chvíľku odpočinúť, a keď zaspálo, vyťahli a vtedy začali na neho kričať. A tá moja otázka smeruje k tomu. Čo si vymyslíte? Je niekedy dobré použiť aj také trošku... Pravdu. Používa sa to občas? Ne, to je potom zodpovědnost toho jednotlivce, který to použije, ale vůbec ne. Za Marie Terezy to bylo ještě dovolené, jako, jo, ale tam to skončilo. Že to někdo porušuje, to s tím se nemůžu smířit. A vy jste nikoho neprekackal nikdy? Jině, a já jsem teda ještě na sebe moc útoku neměl, ale je samozřejmě boj se zločinem. Prosím vás, jednu věc, boj se zločinem, bojem skutečný. Na obě dvou stranách jsou raněný a mrtvý. Já tomu rozumím. A vy dokonca zbierate tie vražedné nástroje, ako som sa dočítal, a to na nich ešte je tá krv? To dá s tou krvou máte zo všetkým? To je umytý všechno, že pak je to soudem, před soudem, jako předmět doličný, že jo, celá řada. Kde to máte? Nie je to také morbidné to mať doma? Ne, tak to doma nemám, samozřejmě, že bych to teda měl tam někde, si občas spletl ten nůž vražedný s svým nožem. A prečo to vlastně zbierate? Tak musíte něčím dokumentovat, že... Čiže to nie, že by vás to nějak fascinovalo. Ne, to je jenom dokumentace k něčemu. Tam. Vy poznáte asi všetky typy zločinů, které se tu udiali. Je nějaký typ zločinů, který se v Čechách nepraktizuje? Tak nejsme nějak oddělení od světa. Všechno už najdeme. A čeho je tak my... Málo, že čo aj v okolitých krajinách je veľa tých zločinov, ja neviem, únosy alebo, a tu nie. To je asi možná určité rozdíly zatím ve škodách. Jo. Ty naši pachatelé dělají menší škody než v zahraničí. Ale jinak je to úplně propojené, tam se nemůžete najít. Podle struktury, to znamená podle nějak tak nejvíce krádeží, že jo, a ty jsou všude. A může taky kriminalista si oblúbit takového svého zločince, ak to nie je nějak mimoriadně odporný zločin, čo je šikovný kapsár? Najdete na něm některé sympatické věci, to určitě, ale z jeho skutečnosti, jinak bych nebyl policista, aby se vžil, nebo respektive prostě s ním nějak souhlasil nebo něco, nebo ho obdivoval z nějakého důvodu, no, ale najdete na něm některé vlastnosti. No Vacátko například některých mal celkom rád, ne? Tak jednak, že si týkališ. Věděl na něj, jak má jít,
prostě už ho zná, jako svého známe. U toho 20. je zajímavý třeba, a to tam chybí, že oni všude chodili pěšky, všude znali své papahajské, on ho viděl jet drožkou, a to je můj, a kolik je hodin, a hned si to, a hned k tomu víte. Dneska, když jdete, prostě tak to nestačí ani sledovat. A je rozdíl mezi tými zločincami minulosti a současnosti v mentalitě? Brutalitou, dřív to nebylo tak brutální. Dneska. A který taký zločin v tom vašem profesionálním životě byl taky nejstrašnější? Vždycky to je o dětech, jako když vraždí dítě, bezbraný, tady dokonce, a to bych navázal na ten trest smrti, který jsme 2. května 1990 zrušili, když asi 3 dny předtím na Homolce zavraždil ten voják, který, nebo respektive náhradní vojenské služby zavraždil asi 18měsíční dítě. Tam a šel na pivo prostě, jo. Takže tam by, a pozor, i Anglie, angličtí občané Velké Británie jsou z 85 až 90% pro trest smrti v případě vraždy dítě nebo policisty, protože tam chodí neozbrojení, že jo. Existuje dokonalý zločin? Hovorí sa, že neexistuje dokonalý zločin, ale veď nejaké percento sa ako nevyšetrí, tak asi existuje, ne? Napsal to Fouché, to byl minister vnitra v Napoleonové vláde, napsal velmi hezkou větu. Žádný zločin není dokonalý. Nedokonalá jenom policie. Aha, takže žádný tak zločin nemůže být dokonalý. Vy rád fotografujete, vraj veľa peňazí utrácate za rôzne fotoaparáty. A to normálne, keď fotíte tých ľudí tak, jak na policii, spredu, z boku? Ne. To je můj koníček, taková kompenzace té nepříjemné práce, jasné, v tom krásnu. Jasné. Posledná otázka. Mali jste chuť někdy někoho zabít? Tak kromě své přítelkyně ne. Čiže nikdy? Ne, vůbec jsem na tom nikdy. A je to jenom tak na dnešeně. Prostě mám přítelkyni, která mě občas jaksi sužuje život tím, tak že mě pořád říká, uklid to po sobě a takový. Znáte to tak, však, že ukáže na ty muži. Takže to pověte, že já vás zabijem. Dobré. Tak to řeknu, ale jenom určitě to nemyslím. Dobré. To byl historik kriminalistiky Miloslav Jedlička. Ďakujem, že jste k nám přišli. Ďakujem za pekné popovídání a těším se někdy. Dovidenia. Já děkuji za pozvání. Naschranu. No a v pondělok tu kolegyňa Nadežda Hávová privítá spisovateľa Petra Šabacha. Prajem vám pekný večer. Hmm.